Ahoj, já jsem Irma. A já jsem Lucka. Jsme dvě saxofonistky a vítáme vás u našeho podcastu Saxofon lehce. Ahoj, vítám vás u další epizody našeho podcastu a dneska se s Luckou budeme bavit o 6 věcech, které studenti nechtějí slyšet. Přesně tak, ahoj. Tak začneme hnedka první věcí, kterou podle nás studenti nechtějí slyšet, a to je, že bez cvičení to nejde a žádný zázračný návod, jak se naučit hrát na saxofon, neexistuje. Hmm. To říkáš takhle studentům na lekcích? Jo. A co oni na to? Vždycky odcházejí takový smutný až demotivovaný. Třeba teď jsem měla saxofonový workshop pro začátečníky a mírně pokročilí a tam to bylo krásně vidět, že někteří, kteří si tam přišli pro motivaci, tak vlastně si přišli pro ten zázračný nápad, který pak na konci nedostali vlastně. Tak jsem na nich viděla, že byli trošku smutný z toho, ale já vždycky všechno říkám tak, jak je a prostě buď to tak chtějí, nebo tak nechtějí. No. Takže vlastně zklamání z toho, že tam je ta práce, bez který se nejde posunout dál a žádný zázraky se nedějí, pokud na tom člověk nemaká. Je to tak, je to tak. Je to hlavně úplně jako se vším, co se člověk potřebuje naučit. Je to jako s jazykem, jako s řízením auta. Vždycky musíš mít ty znalosti, který se potřebuješ nabiflovat a pak musíš mít tu praxi, ve který to používáš. Takže je to i s tím saxofonem. Nejdřív se to musíš technicky naučit, musíš se naučit, jak se dělá nátisk, jak se dejchá, musíš se naučit noty, musíš se naučit všechny tady tyhle aspekty. A jakmile je umíš, tak to musíš začít používat a ve chvíli, kdy to nepoužíváš, tak to zapomeneš a jsi zase na začátku. No jasně, no tak to jenom to říkáš, tak už mi z toho stávají vlasy hrůzou na hlavě, že prostě člověk může mít ze začátku pocit, že to je jako hrozně moc, že vlastně se to na mě jako valí a to je vlastně taky věc, kterou slýchám na těch hodinách a vidím to i na těch lidech, že když jim řekneš, nezvedej prsty, vyzdechej, nasazuj, tak prostě to nedá všechno najednou, takže to je, jasný. Je toho moc prostě. To je jasný, tak to je potom samozřejmě na nějaký metodice učitele, který toho studenta vede cestou takovou, aby to všechno pobral a aby samozřejmě byl na hranici ty své komfortní a nekomfortní zóny. To je asi úkol učitele, držet studenta vždycky na té hraně, jo, aby, aby ještě pořád to pro něj bylo snesitelný, ale aby moc nelenivěl a aby ho pořád posouval dál. To si myslím, že je hlavní úkol lektora. To je hezký, no, to se mi líbí, no, protože jo. Musíš jako trošku za tu hranu, jinak tě to nikam neposune, ale zároveň jako nechceš být úplně demotivovaný, tak. Nebo nechceš dělat věc, která ti nejde úplně. Přesně. Nebo já bych si to nedokázala představit, že bych chtěla denodenně věnovat čas něčemu, v čem se plácám a necítím pokrok. Ano, ano, tak to je zase dobrý dát si nějaký čas na to, říct si třeba za půl roku to zhodnotím, vyhodnotím, jak mi to jde, jak mi to nejde, jak mě to baví, jak mě to nebaví a řeknu si co a jak dál. A s těma věcma, jak jsi říkala, že je to hodně najednou a tak dál, tak tam bych asi doporučila vždycky, když něco cvičím, tak myslet jenom na jednu věc, na nějakou jako nejdůležitější. Vždycky důvod toho, co vlastně zaručuje ten hezký tón, to znamená nejdřív dech, nátisk, pak teprve prsty, pak teprve noty. A vždycky se zaměřuju na jednu věc, třeba jeden týden řeším jednu věc, pak když už cítím, že to je v pohodě, že tam mám nějakou jistotu, tak pak si zaměřím zase na další věc a takhle prostě je to mravenčí práce, je to hodně práce, ale stojí to za to a myslím si, že takovýhle systém nějaký, který si do toho každý student dá, možná i díky pedagogovi třeba, tak je efektivní. Takže první věc, kterou studenti nechtějí slyšet, je, že bez cvičení to nejde, ale bohužel teda, i když to nechcete slyšet, tak my to říkáme a stojíme si za tím, že bez cvičení to nejde. Tak a žádnej zázračný model, návod na to, jak hrát na saxofon, prostě neexistuje. Hmm. Jako všechno ostatní, zázrakem se nenaučíte sami od sebe nic. Tak pokud jste to ještě nevypli, tak vám řekneme i druhou věc, kterou nechcete slyšet. A to, že k hraní na saxofon je potřeba mít alespoň základní teoretické znalosti hudby. Co to znamená?
Proč? Tak, samozřejmě někteří studenti, kteří k nám přijdou, tak říkají, já se noty učit nechci, já chci jenom improvizovat, hrát volně. Odposlouchám si to, ano, nepotřebuji. Chci mít jako, chci být kreativní, chci mít v hraní svobodu a tak dál. Ale hudba má svý zákonitosti. A ty se musím naučit. Ty se musím naučit a paradoxně, možná to teď bude znít jako klišé nebo jako něco jako zvláštního, ale čím víc umím tu technickou, teoretickou znalost hudby, tím víc se můžu potom kreativně odvázat a používat různé další techniky, různé věci, které třeba bych neznala, když neznám noty, neznám tu technickou, teoretickou znalost. No tohle já vždycky připodobňuji tomu, že to je jako, když byste chtěli číst knihu, ale neuměli číst písmenka. Ano. A to je pro mě fakt jako základ základů, že si opravdu nic nepřečtu, pokud neumím číst písmena. Takže to jo. Je podobně jako s těma notama. Je to tak a to je super přirovnání. A já bych k tomu ještě dodala, že jedna věc je umět číst jednotlivá písmenka a druhá věc je potom umět porozumět obsahu toho čteného textu. Jo. Stejný je to i s tou hudbou. Nejdřív mám umět základní znalosti, číst noty, OK, ale potom vlastně musím porozumět té hudbě, tomu, co tou hudbou chci vyjádřit, čím vlastně se chci zabývat, co ta hudba znamená, jak to všechno jako je poskládaný, jaký má zákonitosti, tak to je potom ještě druhá věc. A jakmile tohle znám, tak pak můžu být kreativní, pak si můžu improvizovat, ale přesně v té hlavě přesně vím, co dělám a proč to dělám. Takže zase jsme prostě u toho, že to chce čas a posunovat se postupně, nepřeskakovat ty jednotlivý kroky, že jo? Protože když tam ty teoretické základy mít nebudete a budete chtít být kreativní, budete chtít jako něco hrát, tak se vlastně dostanete do nějakého začarovaného kruhu, kde jako si hrajete něco, ale vlastně nevíte co. Hrajete si to měsíc, dva, pak vás to přestane bavit, protože nevíte, co hrajete. Jo, protože tam není to porozumění. Tak. Jo. No, další věc, kterou studenti nechtějí často slyšet, je, že stupnice jsou základ prstové techniky. Takže nechtějí slyšet to, že jim říkáme hrajte stupnice. No přesně. To nechtějí, no. No a cvičení. Tak nuda prostě. Ano, ale nuda. Zase záleží na tom, jak to člověk uchopí. Buď stupnice samozřejmě můžou být nuda, můžu si je tak nějak přehrávat, splnit to nutný, důležitý. A nebo si z toho tu zábavu můžu udělat, můžu si najít materiály, můžu říct učiteli, ten mě navede, jak to udělat. Já mám dokonce na webu ke stažení rozehrávací kartičky na stupnice, že se můžete podívat, můžete si to kombinovat, můžete si je losovat. Jo, to mě, to jsem dělala a to mě hrozně bavilo. To je taková hra totiž, že jo? Ty prostě si to losuješ a nevíš, co si vylosuješ, takže je to zábava a do toho je tam ještě takovej ten faktor, že když si něco vylosuješ, tak to musíš jako rychle vymyslet, že jo, tu stupnici, jak to vlastně. Tak, takže tím pádem se vlastně člověk dostává do takového toho flexibilního přemýšlení, takže ne procvičuje jenom ty stupnice, ale procvičuje taky samozřejmě tu teorii, aniž by věděl, že jo, že to procvičuje. A ty stupnice mají ještě různý podkategorie, že si můžete stupnice hrát v různých obměnách, rytmických, melodických. A pak ještě ty kartičky jsou třeba dobrý v tom, že někoho to může motivovat, někoho naopak, ale tam přesně vidíte, kolik už jich umíte a kolik ne. Jo, že tam že mám hromádku a já si ji rozdělím. Já si rozdělím prostě na hromádku stupnic, který hraju a který umím. A pak na hromádku, který ještě se potřebuju naučit. No a pak třeba každý týden si přidávám z té hromádky z jedné na druhou další stupnici. A pak z té hromádky, který už umím, tak z té si losuju různě a zase různě si s tím hraju. A za mě třeba osobně, když dostatečně procvičíte stupnice, tak na takový té amatérský úrovni nepotřebujete cvičit etidy. Jako možná mě za to budou jiní saxofonisti pranýřovat, ale já si myslím, že pokud amatérský hráč, který si chce hrát pro radost, tak pokud dostatečně procvičí stupnice, akordy a všechny tady tyhle věci okolo, tím myslím jako nejenom přehrát, ale dostat do toho různý přesně ty obměny a tak,
tak etidy nepotřebujete. Tak stačí, když budete cvičit stupnice a pak písničku pro radost. Mm-hmm. A je to vlastně i dobrý základ pro improvizaci, čímž jako se vracím trochu k tomu, o čem jsme se bavili předtím, že když se někdo nechce učit noty a tak, tak neříkám, že se je nemá učit, ale chce se většinou třeba věnovat improvizaci, tak aspoň teda ty stupnice, ty by tomu měly pomoct. Mm-hmm. A ještě jedna věc, stupnice se hrajou vždycky z paměti. Jo, no, to je dobrý point. Jo, jo, jo. Protože s tím jsem se taky setkala, že... Já dneska totiž, proto mě to tak trklo. No, povídej. No ne, tak dneska jsem se setkala s tím, že student hrál stupnici z not. Prostě napsanou, takže... Bylo prostě vidět, že, nebo bylo vidět, já jsem mu řekla, ať to zahraje bez toho a nešlo to. Takže to je naučený, jako vlastně přečtený to, jo, ale není tam vlastně ta automatika toho, že když řekneš, zahraj D-dur, tak vím, co hraju a tím co tam je za vlastně, znamenání a tak dále. Ochudil se o tu možnost naučit se ty... konsekvence těch teoretických znalostí, že jo? Mm-hmm. Že se to učí technicky jako jenom čtením, ale on taky o tom musí přemýšlet. Mm-hmm. To je to důležitý. Tak další věc, kterou nechcete slyšet, je, že vydržované tóny jsou základ hezkého saxofonového zvuku. Možná bych to ještě trošku opravila, že nejsou to jenom vydržované tóny, ale obecně tónová cvičení. Mm-hmm. Zahrnula bych do toho možná i hraní na hubici, hraní dlouhých tónů, jasně, různý crescendo, decrescendo, zesilování, zeslabování, cvičení s ladičkou. No a teďka tady k tomu, promiň, mě vlastně napadá, že když se vtělím do role studenta a představím si, že tohle teda mi všechno říkáš, tak všechno, co mi tady doporučuješ, je prostě strašná nuda. Jakože já nechci rád dlouhý tóny, nebo to je třeba to, co slyším často jako u úplných začátečníků, který třeba neumějí ještě žádnou písničku nebo umějí pár těch tónů, tak jsou většinou jako rádi, i tohle je těžší. No ale jakmile si jako sáhnu na to, že zahraju aspoň jednoduchou písničku, tak už prostě vydržovaný tóny hrát nechci. Nebaví mě to. Tak tam je to o tom pochopit, proč to dělám. Mm-hmm. Proč ty vydržovaný tóny potřebuju hrát. Mm-hmm. A klidně, jasně, tak si zkus hrát 2 měsíce jenom písničky nebo půl roku jenom písničky. Mm-hmm. Pak zjistíš, že najednou se ti ten zvuk, který ti z toho leze, nelíbí vlastně. Mm-hmm. Hraje to falešně, teď si k tomu pustíš nějaký backing track a nefunguje to, protože seš jinde, že jo, intonačně. Mm-hmm. Tak v tu chvíli většinou studenti pochopí, že to k něčemu je, ty tónový cvičení. Jo, a mně se ještě teda docela osvědčilo hrát ty vydržované tóny třeba po delší pauze, tak začínám prostě tak, že se vracím k těm vydržovaným tónům a pomůže mi to jakoby zase se nějak rozehrát a asi se prostě do toho nějak zase dostat. Takže je to pro mě je to třeba efektivnější, než začít hrát nějakou etídu nebo zase něco, nějakou skladbu začít drtit nebo tak, no. Určitě. Takový dobrý základ. Jo, prostě. Obecně teda teďka, co mi z toho vyplývá, o čem tady mluvíme, tak vždycky ty technické cvičení, ať jsou to na prsty, cvičení na prsty, anebo cvičení na tón a na takovýhle věci, tak jsou důležitější než nějaký etídy a skladby asi. Jo, no a to mě taky vlastně připomíná to, co jsi říká, hraj na hubici. No, tak to je taky věc, kterou často slýchám, že lidi nechtějí dělat, nebo říkám si, že to nedělají, pak se jich ptám a potvrdí mi, že to nedělají, protože prostě to je hnusný zvuk, protože to vadí sousedům, dětem, psům, nevím, rodině, tak co s tím? Tak tam zase, když pochopí, proč to dělají a když pochopí to, že je to ten referenční tón, který jim dá doma tu zpětnou vazbu o tom, že mají správně nastavený nátisk, že mají správně nastavený dech, že to všechno funguje, jak má, tak ve chvíli, kdy si tohle zkontrolují, tak jsou klidnější a vědí, že když budou umět ten referenční tón a když budou jistý hraním na hubici, tak budou jistý i hraním na saxofon. No a to je hrozně super, že to říkáš, protože tohle byla třeba věc, se kterou já jsem hrála poctivě vždycky na hubici, jo. Prostě já jsem takový jako poctivák. A když jsem cvičila ještě u našich, tak oni to poslouchají, tak prostě oni se vždycky jako hrozně smáli, když jsem hrála na tu hubici, nebo tak jako jsem měla pocit, že mě jako, že se mi jako vlastně vysmívají, nebo jako, že co to jako dělám. A mě to teda hrozně štvalo vždycky, ale stejně jsem na ní hrála
ale úplně jako byla vidět prostě ta zpětná vazba toho okolí, že tohle není ono, že jo, jako to prostě není to, co chceme slyšet. To nejsou ty písničky. Přesně, tak hraješ na saxofon, tak hraj, co mi tady houkáš, jako no. Jo. Tak přes tohle se jako nějak přenést, no. Jako dokážu si představit, že to může být nepříjemný, když ti někdo pak dává tu zpětnou vazbu, jo. Že jako prostě hrozný. No, no, jo, tak to už je potom o tom člověku, jestli, jestli jako komunikovat si nechá kecat, nebo jestli má ty lidi jako někde. No. Nějak se to, nějak to musíte překonat. Prostě. A hlavně, to já taky říkám často studentům, to je prostě chvilka. Jako nehraješ na hubici půl hodiny, že jo? No, jo, tak prostě, 2 minuty na ní hraješ. Přesně, tak to snad jako vydržíš ty i to okolí. No, no přesně, jenom si zjistíš, jestli jako to funguje, nefunguje, jestli to je ten tón, který to má být, není. A jdu dál od toho, jo? To je jenom takový jako check na začátek. Jo, jo, no. Jo, super. No a pak se mi ještě líbila tvoje poznámka s dynamikou, kdy prostě řekneš studentovi, tak tam přijde nějakou dynamiku a on ti řekne, no ale teď tam byla, já jsem jí hrál. Tak vlastně takový to, že když ty to hraješ, tak to slyšíš úplně jinak než... To je pravda. No, a ve chvíli, tak... kdy člověk hraje a připadá mu to... příliš moc, tak v tu chvíli ten posluchač to teprve začíná slyšet. Jo. Tak tam to je. A v tom, dobře, když nemáte žádnou zpětnou vazbu od druhé osoby, tak pomáhá třeba se natočit na mobil, nebo stačí prostě na nějaký obyčejný nahrávač, na mobil, cokoliv, a dát si ho třeba na druhý konec místnosti a tam tu dynamiku krásně uslyšíte, anebo neuslyšíte. Jo, to je dobrý tip. To zkusím. No, pátá věc, kterou studenti nechtějí slyšet, je, že cvičit jenom písničky nestačí. Proč to nestačí? No, tím se zase asi vracíme k těm dvěma předchozím bodům, protože na nich se neřeší ty metodické problémy, ta technika zvuku, technika prstů a tak dál. Ty písničky už mají sloužit k tomu, aby vám udělali radost. Ve chvíli, kdy už hrajou písničky, tak je podle mě blbost řešit zvuk, řešit tón, řešit, jestli potřebuju nasadit tam, jestli mi chodí prsty tak, jak mají, nebo jestli se mi tam zasekává, jestli je mám tuhý a tak dál. V tu chvíli, když hraju písničku, tak už prostě dělám tu hudbu, jsem kreativní a odvážu se u toho. A tím pádem bych měla mít ty věci nějakým způsobem vyřešený a usazený z doby před tou písničkou, k čemuž právě slouží ty technické cvičení a tónové cvičení. Jo, a to se mi líbilo, jak jsi tady říkala, taky u některého z těch předchozích bodů, že písnička už je pak pro radost. Že si vlastně oddřu všechno to, co si musím oddřít a to, co zrovna v tu chvíli cvičím a potom mám tu písničku pro radost. A to jsem si taky vždycky říkala, vlastně pořád si to asi říkám, že pak i ta písnička je jako dárek pro právě sousedy, rodinu a tak. Za to trápení na hubici a za to trápení mezi tím s tou technikou. Přesně. Když cvičím techniku, když cvičím tón, tak řeším tón, řeším techniku. Když cvičím písničku, tak tyhle věci odhodím, tak už to neřeším. Prostě nějakým způsobem to mám už usazený z těch cvičení od dřív a řeším tu skladbu, řeším tu radost z toho, z té hudby a řeším právě tu kreativitu, což všichni chtějí, že jo? Jo, jo. No, takže zase se vracíme k tomu, že vždycky řeším prostě jenom jednu věc. Jo. Ano. A ještě k těm písničkám. Když se učíte techniku na písničce, ať už je to tónová technika nebo prstová technika, tak vlastně v tom nemáte žádný systém a učíte se to na každý té písničce znova. Že přijde nějaká písnička, já se naučím třeba ten prstový spoj na té písničce, ale pak mi vlastně málo kdy dojde, že ten prstový spoj můžu použít někde jinde a přijde mi další písnička a zase to tam řeším znova. Protože zjistím, že vlastně už si to nepamatuju, nebo že to nemám zažitý z těch technických cvičení. To samý třeba vyrovnanost rejstříků, zvuková, jo, anebo intonace. Na té písničce už nemám čas řešit intonaci, nebo jako mám, jo, ale už prostě musím vědět, jak to řešit. Musím vědět, co s kterým tónem dělat a jak, kam ho posunout, jo, nebo vědět, že na saxofonu jsou ty některý tóny vejš, některý níž a vědět, že tenhle konkrétní tón je vždycky vysoko, no tak vím už, že to je ten tón a ne, že teprve přicházet na to v tu chvíli, že tenhle tón je jinak a teď zase v té další písničce zase řeším nějaký. Jo, tak to problém. Záleží i třeba, to vím u svýho saxofonu, jak to mám, ale dokážu si představit, že když si
půjčím jiný, tak to zase bude třeba trochu jiný, jo, že jako jo. I třeba můj předchozí saxofon měl prostě jiný tóny, jako intonačně trošku mimo než ten současný. No takže... a právě když cvičíš ty technické cvičení, ať tónový nebo prstový, tak to zjistíš. Ale když je necvičíš, no tak to zjišťuješ na té písničce a jo. Je to strašně moc práce a frustrující práce, protože to tě prostě nebaví. Ty nechceš jako při písničce řešit nějaký takovýhle věci. To už chceš, aby bylo hezký, no. To už chceš, aby bylo usazený, abys věděla, jak na to. No a poslední věc, kterou nechcete slyšet, to je moje oblíbená, je, že cvičit neznamená přehrávat. Tak. Jo. Tady mám poznámku, že máme říct, jak cvičit. Tak jak cvičíš, Irmu? Že, no tak mně přijde, že jsme to jako popsali právě tady, tak to nechci jako opakovat. Kromě toho máme i vlastně epizodu, jak se rozehrávám, nejenom já, ale i ostatní lektoři, tak tam na to můžete taky mrknout, respektive si to poslechnout. No ale tak mám nějaký systém, že jo? Takže začínám hubicí, potom se rozehrávám třeba na nějaký stupnici nebo na etídě, já etídy hraju docela ráda, takže klidně i obojí. A potom si beru až nějakou přednesovou skladbu, kterou potřebuju nacvičit, anebo teda písničku pro radost, s tou končím. A u té přednesové skladby třeba, kterou cvičím, tak to necvičím tak, že bych ji hrála od začátku do konce, ale mám tam místa, kterými nejdou a který vím, že mi nejdou pokaždý, když tu skladbu otevřu, takže na ty se soustředím a když mi nejde třeba nějaký místo, tak to hraju prostě furt dokola. Jako fakt, to si občas taky říkám, že ty sousedi si musí říkat, že jsem jako zaseknutá gramofonová deska, jo, že prostě to je furt to stejný dokola. A občas to tam samozřejmě hrozně patlám, takže tak, no, tak dokud se mi to nepovede správně, tak to prostě hraju to místo, no. Já bych tady k tomu dodala, že cvičit neznamená přehrávat, že je důležitý mít obecně v tom hraní systém, strukturu toho cvičení. Že třeba mám na cvičení půl hodiny, tak tu půl hodinu mám rozvrženou nějak procentuálně na přesně tónový prstový cvičení a tu radost, tu písničku pro radost, to je první věc, jak nepřehrávat, ale jak v tom mít systém a tu strukturu. A druhá věc je cvičení těch konkrétních věcí, což znamená třeba ta písnička. Tak když chci nacvičit písničku, neznamená to, že si ji přehraju od začátku do konce, ale znamená to zase, že si ji poslechnu. Aha. Poslechnu si ji třeba v několika verzích, udělám si na to názor, co se mi líbí, co se mi nelíbí, jaký zvuk se mi líbí, do čeho se chci stylizovat, jak ta písnička má vypadat. Jo? Takže takhle si o ní popřemýšlím. No a potom, když už ji mám na tom pultě, tak si ji rozdělím na části a přesně jak jsi říkala, ty nejtěžší části těma začnu, protože ty potřebují nejvíc času. To si cvičím jako první, cvičím si i různý třeba spoje, kterými nejdou, rozeberu si tu skladbu a potom na závěr si třeba můžu zahrát s backing trackem pro radost, jak to má. A cvičím to pomalu, teda to jsem zapomněla říct a nikdy necvičím vlastně všechno, co mám rozehraný v tu chvíli, protože právě jako necvičím x hodin denně, na to nemám čas, takže mám třeba tu 3/4 hodinu a prostě nestihnu přehrát všechno, co v tu chvíli mám rozehraný, na čem pracuju, takže já si třeba i řeknu dneska, třeba bych si řekla, že OK, tak zítra budu dělat to a to, že si to jako určím plán. Třeba den předem plán, abych zítra, když k tomu přijdu, už jako věděla, co mám dělat a na čem budu pracovat, aby to nebylo, že ježiš, no ty, a teď to tam prostě lovím, že jo, teď to je prostě všechno na jedný kupě a nevím, kde co je a tak, takže to jako by připravím, no, protože pro mě to je to, že vlastně ta prvotní překážka už je tím jako překonaná, že vlastně už jdu k tomu čistým hotovýmu, jenom stačí to otevřít, vzít si to ságo a vědět. No, no, no. A k tomu bych ještě dodala, ten plán je super. Mít takhle přesně ze dne na den, co ten druhý den budu třeba cvičit a pak je dobrý mít nějaký dlouhodobější plán, že třeba říct si, jo, tak dobrý, tak za půl roku chci umět hrát to a to. A teďka se nad tím zamyslet a říct si, tak co k tomu potřebuju, abych se to dokázala naučit, abych se za ten půl rok dokázala posunout tam, kam chci. Jo, a co pro to můžu udělat, co pro to potřebuju, jak třeba často musím cvičit,
prostě si to celý rozvrhnout, no, je to jako plánování, ať plánujete cokoliv, že? Tak to je zase úplně to samý. Jo. A druhá věc ještě, která mě napadla, cvičit neznamená přehrávat, cvičit znamená cvičit s metronomem. Mm-hmm. Taky, to je důležitá věc. A to je taky vlastně ještě věc, kterou nechtějí slyšet, že jo, studenti. No jo, tak sedm. Metronom, věčný metronom nepřítel. Metronom nikdo nechce slyšet. A přitom metronom je kámoš. Je, prostě. Je to největší kámoš. No. Jestli chcete, tak si můžete přečíst článek na mém blogu, na mých webových stránkách www.luciedietrichova.cz. Mám tam krásný článek o tom, jak používat metronom, jak se s ním skamarádit, jak to všechno funguje. A vlastně na metronom jsme natáčeli i nějaký díl. Jo, to byly ty aplikace. Takže... No jo. Takže máme epizodu o aplikacích, tam najdete i... to, jak cvičit s metronomem, což samozřejmě je taky věc, kterou nechcete slyšet, ale funguje to. Jo, no a to myslím, že je úplně ta třešnička na dortu a ten správný bod, kterým se má skončit. Takže metronom. A teď mě ještě napadlo, že, že studenti vždycky přichází s tím, že metronom je ruší. Při hraní. No, tak já říkám, no tak ve chvíli, kdy tě ten metronom nebude rušit, tak už ho nebudeš potřebovat. Musíš si na něj zvyknout prostě, nejde to jinak. Jo. No tak jo, tak nakonec teda jsme pro vás měli ještě víc věcí, které nechcete slyšet, než jsme si mysleli. 6 plus třešnička. Ano, 6 plus třešnička. Takže děkujeme, že jste nás poslouchali, dejte nám odběr na našem YouTube, sledujte nás na Instagramu, saxofon_lehce. Dejte nám lajky, komunikujte s náma, budeme rádi. Určitě a budeme se na vás těšit zase příště. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.